Ahoj přátelé. Ahoj. Tak já vás zdravím u ďalšieho dielu. Dneska sme navštívili kanceláře v stavebninách a tyto kanceláře jsou ze 4 kontejnerů. Je to spravené téměř off-grid, to znamená, že jsou tam nějaké vychytávky, které by vás určitě zajímaly, mě také. Takže já vám to všechno natočím a vy sa máte na čo tešiť. Taková štandardná otázka znie, jak vás to napadlo? No, napadlo mě to tak, když jsem si pronajmul tady ten prostor, v kterým sídlím, Ano. tak prvně jsem chtěl stavět dřevostavbu, Ano. ale kamarád mi říkal, no, dřevostavbu postavíš, ale až odsaď jednou budeš pryč, tak ji tady můžeš nechat, protože do toho vrazí třeba 1 000 000 korun, ale to už nikdo nerozebere, nic se s tím nedá dělat, jo? Takže pak jsem volal jinému kamarádovi a ten mě uvedl v tom, že říká, hele, viděl jsem ze stavebního kontejneru nebo lodního kontejneru udělanou kancelář z jednoho v jedných stavebninách a vypadalo to docela dobře. Já říkám, ale jeden kontejner je 2,5 metru na 12, to je dost malý, ale on říkal, no ale tak dá se to spojit, nějak to vymyslíš a takhle mě to prostě napadlo a říkal jsem mi, sehnal jsem kontejnery a pustil jsem se do díla. Já o tom vím, protože jsme se už předtím rozprávali, ale diváci ne. Že je to demontovatelné, to znamená, že jsou ty kontejnery spravené tak, že se dají rozpojit, jo? Jo, celý jsem to stavil vlastně tak, že jsem vlastně do všech kontejnerů zavedl všechno úplně zvlášť. Já to mám udělaný ze 4 kontejnerů. Ty spodní kontejnery slouží jako prodejná kancelář a horní 2 kontejnery slouží vlastně jako můj byt. Aha. Jako bytová jednotka, kterou jsem si tady stvořil. A dělal jsem to tak, že opravdu jednou třeba z tohle prostoru bude muset jít pryč, zvednou mě nájem nebo nějaký jiný problém, takže budu muset jít pryč, takže jsou ty kontejnery opravdu jen tak lehce k sobě spojený, vyloženě, co se dá rozbrousit a oddělit od sebe a veškerá elektrika, topení, všechny instalace, voda, všechno je tažený do každého kontejneru zvlášť. Jo, takže já vlastně dokážu odpojit ze sítě, ze zásuvky jeden kontejner, druhý, třetí, čtvrtý, to stejný vodu, to stejný topení, všechno je prostě zvlášť, takže na tu odvežení té kontejneru někam jinam opravdu jenom ty skla bych chtělo vyndat, to mi řekli sklenáři, že jenom vyhodí z těch rámů ty skla, aby prostě ty skla tím prutím nepraskly. A to je vlastně víceméně všechno, co je potřeba udělat, aby ty kontejnery zase šly převíz někam jinam. Jo? Rozumím. Jo. No tak já jsem to stavěl zhruba 3 měsíce a jediný, co vlastně doteďka není hotový, je fasáda, protože furt jsme přemýšleli, jestli teda to něčím zevnitř zvenku obložit, jestli nějaký teda dřevo, cetry z desky nebo něco, ale pak jsem viděl v katalogu, že oni nechávají přiznaný ty kontejnery, že aby to vypadalo prostě pořád jako kontejner a i to potom ta nějaká demontáž, která by mohla následovat, bude jednodušší, když to pořád budou kontejnery, budou ty oka na chycení, bude ten jeřáb, takže už se to vloženě bude jenom lištovat a natírat, jo, celý, takže to zůstane takhle, jak to je, akorát zalištovaný okna a natřený. Perfektně. A chci, aby to takhle vypadalo, že to jsou pořád kontejnery. No dobře, a čo se týká izolace, pak vevnitř máte nějakou izolaci? Tak já jsem vlastně, ono bylo ideál, stav asi by bylo zateplit to zvenku a dostat to železo do tepla, ale díky tomu, že teda chci ty kontejnery, aby takhle vypadaly, takže jsem musel víc izolovat zevnitř, tím jsem si trošku ubral vevnitř prostor, ale já jsem to zaizoloval vlastně tou nejlepší izolací Lambdu 32 a dal jsem 2 osmičky 16 cm 32 lambdy a takže jsem to zmenšil 16 plus sádrokarton, takže jsme
nějakých 18 cm jsem to zmenšil vevnitř, což mě teda ani nevadí, těch 18 cm, ale co se týče tepelných vlastností, bezproblémový. Bezproblémový, neprotápím. Jo, topím elektrokotlem a úplně bez problému. Super, to znamená, že si museli vyřešit technologie, jako čo se týká záchodu alebo nějakého odpadu, voda? Jelikož vlastně tady na tom prostoru, který jsem si pronajmul, není vůbec žádná připojka ani vody, ani odpadů. Takže vlastně já jsem vlastně to vyřešil úplně soběstačně, že vlastně v těch spodních kontejnerech vzadu mám vlastně místnost, která slouží jakoby septik, kde je 6 kubíkový septik. A druhá místnost slouží vlastně zásobárna vody, která se dováží. Tam je Darling, který to vlastně čerpe do systému, nahoru do kuchyňky, do záchodu, do koupelny. A vlastně proto jsem i tu koupelnu a záchod řešil nahoře, aby mohlo jít dolů přímo do septiku. Perfektně. A mě vlastně, jelikož tady víceméně jsem sám, nebo jsme tady ve dvou, tak nám těch 6 kubíků nám stačí zhruba na 3 měsíce. Takže jednou za 3 měsíce prostě pozvu vodovody a kanalizace, který přijedou, vystrknou ten septik a tím já jsem úplně soběstačný, takže vůbec nepotřebuji vůbec žádný, jsem akorát připojený na elektriku. Jo, tu jsme sem dotáhli, ale jinak úplně jsem soběstačný. Takže skoro téměř off-grid. Skoro. Však někdy, když ani nejde elektrika, taky se stane, tak mám i centrálu, že jo, kterou nastartuju centrálu v té zadní místnosti, kde mám vlastně tu technickou místnost a tu vodu. A elektrokotel, tak mám i centrálu, že vlastně opravdu, když stane se, že opravdu nešla elektrika a je to vlastně kancelář, kde sem chodí lidi, jsou tu stavebniny a potřebujeme tu elektriku a potřebujeme proti počítače tu elektriku, takže opravdu nastartuju centrálu. Perfektně. A jedou dál počítače bez toho, ani bychom prostě museli zavřít, nebo řekli zákazníkům, běžte pryč, prostě nemůžeme vám prodat, jo. Perfektně, super. Takže i tak jsme jako soběstační. Výborně. No dobře.